Říkám si to už na této vlogu a dneska je Silvestr. Já jsem řekla, že pokusím se každý den, ale nevím moc, protože jsem teďka 3 dny nenatáčela, protože jsem byla u babičky a spala jsem tam do Silvestra. A dneska je ten den Silvestra. Já vám ukážu celou moji rodinu, kromě mámky a táty. Možná u toho připojení uvidíte tátu anebo mámku, nevím. Ale asi nebudu natáčet připojení, protože nechtějí, aby jsem je prostě natáčela, takže já vám teďka ukážu nějaký členy rodiny. Takže tohle je můj bratranec Páťa. Ahoj. Čau borci. Čau. Borci. Čau borci. Čau borci. Čau borci. Čau borci. A teďka vám jdu ukázat ségru Terku, která taky teďka natáčí na YouTubeku. Kde je? Tady je ségra. Pozdrav do videjka. Čau. Čau. Takže jdeme na to. Takže tady máme kluky, že jo? No a teďka mám 3. Julina, zkus zakázat fakt. No, takže tady je ségra, který je 15. Můj kočík. No a maminku vám ukazovat nebudu. Takže tak. No a vlastně vítám vás u dnešního videjka a tohle je naše kočička, která se možná bude bát, protože je tady poprvé na Silvestra. Že jo? Hej, pomáš. Doufám, že se nebudeš bát, ale pak tady máme takovou velkou kočku. A ty se už nebojí. Takže sednout a možná vám natočím připojení, aby tam nešlo prostě vidět moje rodiče, ale možná, jo? Nevím to jistě, ale určitě vám natočím Silvestra. Takže... Tolka je pocitový. A tady je naše malá, která se nebojí už, protože už je tady 12 let, nebo 13 už? 12, že jo? 13? 10 let, takže 10 let tady. Ty jsi říkal 12 minut, no tak 10 let tady, takže už se toho nebojí. Ale nevíme, jak to bude snažit kokýna, že jo, máme? Možná bude jak pelikán. No a prostě zahajuji dnešní vlog. A Gérom, už jdeme ven. Bye girl. Jdeme po schodech dolů. Tak, už jsme venku a za chvíli půjdeme my odbuchovat rachejtla nebo prostě jako ohňostroj, takže moc se těším. Pičo. To nám nezu. To nám nezapaču. Se na to podíváš. Nejtače.
mají vzadu ohňostroj. Tady všude. Tady před náma. Tati, tam to podle mě není všechno. Protože to prasklo jenom a hotovo, takže dobrý, no. Jo, táta jde zapalovat. Já vám nemůžu ukázat tátu, což je blbý. Takže tak, no. Já vám nemůžu ukázat tátu, máme, že jo. Takže vám teďka nemůžu ukázat, jak to ten táta dává, ale to nevadí. Tak to tady bude. Jdu natáčet oblohu, protože se bojím, že to bude super. Táta jde dělat další a prostě budu se vám ozývat postupně. Zelený. Jdeme na druhou stranu, pojď, dělej. Nech to. Pojď, dělej. Tak jo, tak budeme blízko. Pojď sem, jo. Páťa, zůstaň tady. Táta už to zapálil, zůstaň tady, táta už to zapálil. Tak počkej tady. Jolino, táta to málo odpálil, co kdyby tam byl zrovna Páťa. A my vám nemůžeme ukázat obličej, takže jdeme na to. Rychle. Tati, paráda. No. Tati, uteč. Kam to letí? To bylo hezký. To bylo moc hezký. Moc super! Uzdý! To všechno, takže jdeme držet. Jdeme držet, juhu! Co kdyby to dělala opačnou stranou? Ty jsi blbá. Počkej tady, no. Tady tou stranou. Bacha, jo? Paťuko, takhle koukej. Tak arakadabra. Tam to drž. Koukej, střílí, Teresa, jenom drž. Efekt pro patronu. Jenom to Bomba, no. Je to nehoří skoro. Je bomba. Miluju. Experto patronu! To je hustý, no. To je mega. Já to miluji. Experto patronum. Tady
na experta patronu! Mami, a já celou dobu experino patronu. Já držím. To neuřelo. Experto patronum! A to jdu vyhodit, takže. Play girl. My milujeme tady to je naše dětství, kámo. Tady to. To je naše dětství. Tohle to je naše, tady ty velký, ale to je jedno. Dobrý. Brácha už to udělal. Si kolka seš. Už vidíš? Čekej. Už vidíš. Experto patronum! Tak ty jsou hodně vysoko. Good, až budeme mít dodělané, tak se ozvem. Jdeme si pro další, to je naše dětství, prostě chápete. To je hezký. Koukejte. To je bráška. Krásně to drží. Máme tady další. Co? No fuj. To je prostě naše dětství, lidi, takže další do sbírky. Jdeme pro další, jo. To nesu to, co bude vyplicaný, jo? Tady brácha měl a tady Pétě má. Tady má brácha a tam neměl brat. Terezo. On to střílí do okna. Ještě. Jo, on to střílel teďka nějaký paní do okna, mami. Jdeme si pro další, takže máme další lidičky a je to hustý, no. Že mám další. Kámo, já se vždycky těším na nový rok. To je pro mě prostě nejlepší, jako prostě v roce den, protože miluji raketle, jo, takže proto. Pojď na křížkem. Křížkem. Křížek děláme. Jdeme si k sobě, počkej. Oh. Ráno. Jak to nehoří. Ne. Koukejte, oni taky dělají křížky, bráchové, bratřanci. Nazdar. No, takhle asi. Jdeme si pro další. Jdeme pro další. Já jdu sem. Čau. Experto patronum. Tady no, čum. To nevadí. Už to nehoří. Takže další sbírce a už nejsou, takže... To se má zapalovat, ne? Chtěla říct. Počkej, my jdeme společně. Nic, jenom tě to trošku popálí. Ne, počkej, tady no, stůj. 3, 2, 1, teď. Hustý, jdeme si pro další. Ještě tati, já chci 2 najednou. Chci 2 najednou, tati. Tak pojď dělej. 3, 2, 1, teď. Na trávu to nepraská. Jdem pro další. Děkuju. Tady no. Opsi. Jdem pro další.
Tu jsem, já mám hodně velkou. Hustý. A mě to neprasklo. Tak to ne, tak to ne. Na trávu, tak se ty trávy to seber, ne? A ona to nevidí, ona to nemůže najít, ona měla žlutej. Tak bílej ještě k tomu. Už není. Máme další kulky. Čekej, já ještě čekám. Peťo, Ještě pítulka. Tak. Terka, pojďme na stejnou ozem. Kolik jich máš? Jo, 3. Pojď, ale já jdu hodit jenom jednu. Pojď. 3, 2, 1, teď. Ty, počkej, já ti dám jednu, no. Svině. Je prasklá někde, nevím kde. Jdu si pro další. Tak ty prosím. Peťo, Já si to hodit po celé. Je to co hodit terně pod nohy, ona mi to hodila 2krát pod nohy. Můžeš jednu? Nedávej Tereze, tati, nedávej Tereze. Ona mi to hodí pod nohy. no to je všechno ještě. Patrik, Peťa ještě jednu. A táta třeba ještě jednu. Tak jdeme, pojď. Tak nic. Tak pojď, Pítě, dolů. Šikulka! Terino! Hej, tam na... Lidičky, já si myslím, že tohle je ohňostor světa. Jo, ohňostor. To se milujem. Jdeme domů, jdeme se napít. Tak už jdeme domů a my jsme si to užili. Jo, my jsme si to užili, lidičky, takže... Ještě si připijeme, ještě si doma připijeme, jsem tady s mojí ségrou teďka. Pak se tady valí po zemi. Jsme tady spolu a... A doufám, že se vám s toho líbil. Nám jo, jdeme domů. A pak se ještě připijeme, takže... Jak máš ty líbil ohňostroj? Slay girl. Jdeme si připít, ale ještě si dáváme prskavky, takže... Slay girl. Jdeme na to, jdeme si dát prskavky. Takže lodičky připijeme se tady za segrou. Cink. A to počkej, pojď jak. Cink. Tady máme cink. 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 Cink a cink. Jenom jako. Cink. Šťastný na věru. Šťastný na věru. Máš dobrou tak. Miluju. Že se dneska naučím. Pro každý nový rok, tak mámka nám dá pafínečku. Těším se. Já ji budu mít tady. Takže... Teďka jsme si nalili jenom džusík. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok, Julčo. Užijte si den. Ty vole, mě tenhle rok bude už 15. Já už jsem stará. Nebo jako 16 už. Já mám za 20. Jedna dní narozeniny. Jdeme na Silvestra. 22. ledna má se narozeniny a kolik je? 13. A pak, že se někdo nemůže možná vynínám. Čauky. Tak lidičky, já doufám, že se vám videjko líbilo. Doufám, že jste si užili můj dnešní den a Silvestr. No, tak já se s vámi loučím a zatím čau. Čau.